Takže ahoj a vítejte v dnešního naše videa. Dneska je to takové informační video, vidíte s webkou. Jsem se rozhodl, že teda, pokud to teda půjde, tak budu všechny videa takhle tyhle spojový natáčet s webkou, no uvidím. Prostě bylo to, jak na to máte názor, jo, ne, napište mi do komentářů. Nicméně dneska je to takové informační video, protože mám o čem docela mluvit. Na aktivita na YouTube, prostě tak všeobecně. Vybral jsem si jednu takovou podobnou hru, u které teda to budu kecat. No a my si jedeme teda zahrát, jmenuje se Our 9000 Zombies. Tato hra, i když byste řekli, že možná byla vydána před 20 lety, tak ku podivu byla vydána v únoru tohoto roku, na Steamu stojí 8 euro. A je to taková pohodovka ze zhora, kde prostě střelíte zombíku, snažíte se přežít co nejvíc dnů, vylepšujete se, máte lepší zbraně, sbíráte různé kraviny. No ale je to poměrně těžké, já jsem se tím dostal do 6. dne nejdál a měl jsem zabitek asi něco okolo 6 nebo 70 zombíků, nevím. No bylo to prostě nějak tak. OK, my dáme teda single player, dáme si jako jinou mapu, protože ten korpus jsem hrál minule, tak můžeme si dát třeba Pillars a startovat si den jedna, OK, start game. Tak, já si jen zvýším trochu, nevím, abych to nabídně to nepřekřičelo. OK. No, tak asi o co nechce dlouho, že chápete, prostě co nejdýl přežít, to je prostě taková hodovka, u které nestrávíte asi úplně hodiny, maximálně tu hodinu, ale i to, já jsem mě teda vidím, 20 minut, no že to prostě potom přišlo, to taková prostě odechovka, jo. Chcete si trochu odpočinu, jak si prostě zahrajete. Nic dlouhodobě, ale myslím, že na pohodu docela reagovala se zabíjením zombíků, není až tak špatná voda. Nicméně o čem bych chtěl teda mluvit, na klíta, na klíta. Poslední nebo nedal skuč, a najít tu školu. Ale když, já už úplně zbežím, přehrané, ale prostě chtěl jsem si dát trošku vás, jo. Viděli jste, že bylo video jednou maximálně 9 týdně. Nicméně, zítra se můžete těšit na speciální video z Die-Effectu. Možná si řeknete speciální video z Die-Effectu, to tomhle může být speciální. Ano, zítra v neděli, nevím kolik to je 24. nějak tak. Víte speciální video z Die-Effectu a speciální bude tím, že to bude náš 12. díl a 12. díl bude možná tím, no a tím asi budu, nebo vás dál spojilo, ale prostě zítra se určitě podívejte na můj 12. díl Die-Effectu, bude něčí nebo spíš, no prostě bude dobrý. OK, to se bude na efekt. Nicméně potom zase něco zajímavého po efektu, no ona to robí prostě zítra, takže zítra prostě na efekt. OK, tím bych to mohl ukončit tohle kecání o efektu. A jak vidíte na YouTube, to si jako prostě musíte snažit. MCP a quality možná, nemyslím, že to má MCP a quality rozjet, ale možná se tak stane, nevím. No spíš jako proč nebyli, že jo, byly teďka sami buildy, já myslím build MCP, build 0.11.13, takže nebyli v tom vůbec jako, nevím co bych chtěl buildy kecat, protože to byl build za buildy, to by museli být aktuality dvakrát týdně, a úplně vhodně, že bych jenom kecal nějaký bug fixy a jednu dvě věci, co přidali občas nějakým buildům, takže MCP aktuality budou opět pokračovat, asi budou opět v pondělí, ale až budeme čem kecat, to bude spíše po té oficiální verzi 0.11, která se nám blíží. Nicméně mám pro vás další otázku a tou otázkou je to, jestli byste chtěli, to vidíte, že jsem splnil jeden den teďka, tak já si vyberu třeba čtvrtý, že si mám vylepším, jestli byste chtěli, abych rozjel sérii s MCP, to oficiálně má 11, takže bych zase udělal sérii, prostě letslejové rada, jak jsem to dělal minulý rok, když byla verze 0.9, 0.10, prostě to musím, že byla 0.9, asi, když jsem rozjel tu sérii v létě, takže bych teďka rozjel další sérii, druhou vlastně sérii s MCP, uvidím, možná bych rozjel podle vašeho, jestli vy chcete, ano chcete, dejte tomu to video like a hlavně napište pod video, že chcete rozjet sérii, buď ano, nebo taky ne. To byla série Sensity, Die-Effect, blablabla, jiná aktivita. Další věc, série hrajeme na tabletu, myslím pouze 3 díly, takže vidíte, že správně by teďka měl být minimálně tak 8, teď byla hodně velká stávka. Nevím, mám teďka problém s tabletem, nějak už by nefungoval, ale prostě připomínám, že nefunguje to. Vlastně když zase natáčel, jak to vzniká po vašich problémů, budu to muset vyřešit, počkám se teďka, že jde na nejmenší iOS, já bych to byla 6, 7, nebo 7, nebo 6, tak já bych to vám to bavně, jestli jsme platě, na ten nový Android nový, nový Windows, nový iOS, a teďka si tam máte všechny ty čísla, takže budu jen čísla hrát, no prostě bude to tak. Nicméně, let's playová série, které budu pokračovat, myslím, že by to mohlo být
atraktivnější, kdybych začal třeba nějakou hororovou hru, tak jsme dali Outlast, tak to bylo možná dobré, ale kdybych právě upomněl tu webku a byl by nějaký super večer, tak by to možná mohlo být zajímavější, takže asi bych rozjel Amnézii. Už znáte Amnézii, možná už znáte, možná ne, to je taková hodně známá hororovka z nějakého hraného nebo střela, jsem musel nahrát, kdyby to bylo o to zajímavější zase něco, co bych na něj vlastně nachystané, nebo to spoilerovat a blablabla. No prostě rozdělal bych se hororovku s Elkou, což by mohla být nová série, možná tak nových sérií bych rozdělal víc. No prostě mám několik úprav, které bych chtěl na YouTube udělat, samozřejmě jednou úpravu, kterou nikdy nechci snad dělat, tak je nová profilka, protože tady to logo modrý gradě, no to prostě nebude, možná nový banner, čas se nalíme, prostě z něm bude, takže to by bylo asi tak celkově všechno. Na aktivitu budu se zlepšit, do principu jako traponové verzi 0.11, potom teda ty hrajeme na tabletu do série, což no, zase v tu středu. No a nějaký nový let's play série. A zítra se nezapomeňte podívat na Die Effect, bude to hodně zajímavé. A poté teda budou další zajímavosti. No, já se tu zkusím dožít třetího dne, možná mi to jít bude, nevím. Je to někdy těžké se dožít nového dne, ale už mám dělat to, protože jenom 93 zombíků, taky nejde se na něm. Aha, nová zbraně. Konečně jsme to začali. Ani než těká uvidí trošku palbu, jestli člověk se trošku rozestřívat a chce prostě mít tady těch zombíků, tak udělat prostě takové hororově, ale prostě to co nejrychleji, než vás přistříhne, protože to uvidíte, kdyby se nezasáhlí, nebo mám trošku na Ečka, ale prostě tak nehrotím. Stejně komentuji, spíš něco našlího, kdyby byla vrstové série, to nevím, jestli se z toho také vrstové série, ale prostě někdy nějaká ta pohoda, tak teď bych chtěl teda taky uzejít, vždycky po víkendu by mohla být série, hrajeme na pohodu, informační video s hrou Our 9000 zombies líbilo, no a my se uvidíme další videa, zítra nezapomeňte na Die Effect, třetí den jsme splnili, no a mějte se pěkně a ahoj!